Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zlým chtějí tvou dráhu skřížit, šetři si oříšky pro chvíli. Přiznáš, život je pohádkou nedopsanou, vše stát se smí jen třikrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznovství, věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, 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 kdo jen to pozná, pozná, pozná. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Kouzlo tří oříšků křídla ti dává. Možná, možná.